Co jsem se dozvěděl až po 30. Jak na své ruce uvázat kravatu za míň jak 10 vteřin. Tlustá část a tenká část. Vezmu tu tenkou, dvakrát ji obmotám kolem ruky, vezmu to první obmotání, takhle si ho chytnu, teď to provlíknu, chytnu si tyhle ty dva konce a budu držet jenom ten tenkej a mám kravatu uvázanou. A kámo, koukám, že to mám líp uvázaný, než kdybych to dělal před zrcadlem.